co čtverec a každý út. Kam jsme to došli, co se stalo? Po vakcínách se vše poroukalo a na se vše, co za to stálo. Už nehraje se tak, jak se hrálo. Už nehraje se pro lidi, už jen propaganda letí. Nic dobrého se nevidí, už je jenom smetí. Mega hvězdy